Nejtěžší je měnit nějakou tu symbolickou rovinu, ve které se pohybujeme, právě to uvažování lidí o tom, jo, kdy vám řeknou, že ale ženská prostě patří do kuchyně, nebo ženská se opravdu umí o to dítě líp postarat, protože tady má nějaký něco jako ten mateřský instinkt a tomu dítěti rozumí. Není nic takzvaně přirozeného, že by logicky na základě nějakého biologického pohlaví, které máme, ženy měly vykonávat domácí práce a muži by měli hrát fotbal. Gender se týká jak mužů, tak žen. Když mluvíme o srovnání tedy nějakého to postavení mužů a žen, tak samozřejmě v ten moment, kdy jsou diskriminováni muži, tak se snažíme pomoci i jim. To je třeba často svěřování dětí do opatrovnictví, kdy zase je tady ten stereotyp, že je přirozené, že žena je ta jediná, která umí o dítě pečovat, která mu rozumí. Jsme přece jenom do jisté míry velmi konzervativní společnost a moc se to tady právě neproměňuje. Jak říkáte, v západních zemích je časté potkat třeba muže z kočárky. Tady už se to taky začíná objevovat. Muži už se tady dostávají nebo chodí na rodičovskou dovolenou, ale pořád je to něco takového, co jakoby těm mužům nesluší.